Ahoj, vítejte u dnešního videa a dneska budeme dělat chytku pro paní učitelku. Ahoj, protože vysvědčení už se blíží, tak my budeme naší paní učitelce chtít dát aspoň nějakou malou odměnu v podobě kytičky a nějakého dárečku, takže teďka se s námi můžete podívat, jak takovou kytičku budeme dělat. Takže jdeme na to. Pro dnešní potřeby budeme potřebovat nůžky, štípačky anebo obyčejné nůžky podle toho, jakou kytku zrovna budeme chtít řešit. A pak budeme potřebovat kalikový provázek nebo nějakou stužku, něco podobného. A pak samozřejmě kytičky. Kytičky už jsme si natrhali jsme si růže. Takže tady máme ružičky, budeme je ještě muset trošičku opracovat. Pak tady máme hortenzie, jsou to všechno kytičky, které teďka jsou k dispozici na zahrádkách. A pak tady máme levanduly, víno, to je tady. A pak jsme ještě natrhali vlastně nějaké takové běžné kytičky, co jsou možná považovány za plavel, ale v té naší kytici tomu dodají takový jakoby pohyb, takže proto já pracuji vlastně i tady s těmihle těmi druhy rostlin. Tak, jako středovou kytku bych chtěla dát růži. Ale protože tady v tomhletom klastru tak je jedna růžička, která je vlastně ne už úplně pěkná, už je odkvetlá, tak ji odstraním. A pak další, na co si musíme dát pozor, aby z paní učitelky se nestala šípková růženka, tak vlastně musíme odstranit trny, které by jí mohly poradit. Jo, takže tady ty trny, které tady máme, tak musíme odštípat buď rukou, anebo samozřejmě nůžkami. Tak, teďka máme tady tenhle ten klastr růžový už připravený. Ještě můžeme odstranit tady tyhle ty lístky, které by se nám pak po tom, co se dostanou do vody, tak by nám kazily vodu, protože by tam zahnívaly. Další kytičku, kterou budu používat, tak je tedy hortenzie Annabel, kterou máme na zahradě. A i tato má vlastně lístky, které by zahnívaly ve vodě, to znamená, já tady tyhle ty lístky odstraním a za chviličku zakrátím na potřebnou délku. Já obvykle dělám kytici dokola, nikoli vloženou na jednu stranu, protože většinou kytku pak zkrátka dáme do vázy a dá se na stůl a obchází se ze všech stran. A když je to kytice, která je dělaná jenom na jednu stranu, tak pak většinou nevím, co s takovou kytici mám vůbec dělat, kam ji mám postavit. Takže z toho důvodu i pro paní učitelku dělám tady tenhle ten typ kytice. Tak. Teďka, abyste viděli, co teda dělám doprostřed, jsem si dala vlastně růži, protože to je taková nejvýraznější. K tomu přidávám hortenzii, která mi tu růži tak jakoby stáhne. A protože určitě paní učitelka bude dostávat kytičky i od dalších žáků, tak já tu kytici nechci dělat až tak moc velikou. A teď tam budu postupně dávat levanduly, aby tomu dodali, jak jsem říkala, takový už ten pohyb, protože levandule jsou úzké kytičky a zkrátka dokážou vytvořit právě takovou tu iluzi toho pohybu ve větru. Takže nejprve si tam tedy dá právě tu levanduly. S kytičkami pracujeme co nejrychleji, protože samozřejmě bez vody kytička moc dlouho nevydrží. A taky potřebujeme dostat co nejdřív zase zpátky do vody. Tak, pak tam přidám trošku asparágu
ale ještě uvidím, jak se mi tam bude líbit. Když se mi líbit nebude, dám ho zase pryč. Tak, pak jsem si tady utrhla jeden řebříček, zase mu pak odstraním listy, aby mi nezahnívaly ve vodě. Takže vidíte, že tady je i ten spodek, takže zakrátím. Všechno pak budu zakracovat. Přidám trochu jitru celé. Můžu ho dát do takových svazků. Opět to, co mi nevyhovuje, tak mohu odstřihnout. Tak a jako poslední, tak tady mám vlastně traviny. Takže i ty tam chci nějakým způsobem zakomponovat. To, co mi pak nebude vyhovovat, bude to přesahovat, tak opět budu zastřihávat. Tak. Teď už se rychle dostanu právě k tomu zastřižení. Asi tak, jak si kytičku představuju, že by měla být dlouhá, tak tohle to budu odstřihávat. A jako poslední, tak chci dát kolem vlastně víno, aby tomu vytvořilo takovou zelenou bariéru kolem. A tím bude kytička hotová. Jakmile jsem spokojená s tím, co dělám, vezmu provázek a můžu dát kytičku do vázy. Tak já teďka to nebudu zatahovat provázkem, protože kytičku budu dávat přímo tady do téhleté vázy. Ve váze ještě trošičku upravím. Tak. A mám kytici hotovou. Když mi někdo někde něco nebude vyhovovat, že to má je moc dlouhé, tak prostě jenom jednoduše si to vytáhnu, trošku zakrátím. Vrátím zpátky a mám hotovo. Tak, nezapomeňte i vy na vaši paní učitelku. Možná nemáte jenom paní učitelku 3 dny, ale i nějakou jinou, takže i tu můžete potěšit malou kytičkou. A někdy zase u dalšího videa. Ahoj!